Já teď předám slovo člověku, který má obrovské zkušenosti, obrovské znalosti, jednak historické, jednak současné. A myslím si, že pro spoustu z nás díky němu jsme ustáli dobu covidovou. Je to pan doktor Ctirad Musil. Tak dobrý den. Trochu se bojím stoupnout na ten stolek. Nejsem totiž docent, jsem nadcent, tak nevím, jestli to vydrží. Když jsem byl dneska pozván a viděl jsem šíři témat, na které se bude hovořit, tak jsem přemýšlel, k čemu se vyjádřit. Tady bylo už hodně řečeno. Nechtěl bych prodlužovat hovor a opakovat to, co říkali mi předřečníci. Osobně si myslím, že každá akce, z které odcházíme, tak by měla být nejenom vylitím našich emocí, jenom zanadáváním si, ale my bychom měli odcházet s tím, že přemýšlíme, co s tím dělat. To je základní věc. Nedávat na to, na Green Deal, COVID, to už dejme tomu nějak opomíme, teďka válka, přichází další věci, na genderové záležitosti, to je jedna věc, nadávat na to, říct si, že je to špatné, ale mělo by asi zaznít, co s tím dělat. A já bych asi chtěl vás jaksi navést k tomu, co se dá dělat. Všimněte si, že my často se hlásíme k nějakému vlastenectví. Hodně lidí se hlásí k vlastenectví České republiky, hodně lidí chce obnovení Československa. Ale dneska ty státy jsou jenom slupky. Nám nic nedávají. Je volný obchod, volný trh, všecko, média nám tady nepatří, ta Česká republika nebo i Československo jsou už jenom značky, a i když třeba si řekneme, že jestli se rozpadlo řádně, neřádně to Československo, že možná ještě existuje, ale u koho to vymoct? Přijdete k soudu, který by to měl řešit, třeba ústavní soud, on to stejně nevyřeší, protože on řekne, status quo je Česká republika, hotovo, čili není se kam dovolat. Ale chtěl bych vás upozornit na jednu věc, která je historicky daná od pravěku, co existuje historie státnictví až do dneška. Vždycky, pokud se chtělo ve společnosti s něčím hnout, museli jste použít nějakou stávající sílu. Pokud nemáte sílu sami, musíte ji někde hledat. Všimněte si, že naši mocipáni hledají pomoc v Americe, v Evropské unii, u různých mocností, které jim dávají sílu mediální, diktují jim, co se má dělat. Když náhodou některá z těch našich loutek selže, tak ho vymění za jinou loutku. A jenom my, obyčejní lidé, furt čekáme, kdo nám pomůže. Ale on nám nikdo nepomůže, protože, řeknu vám to na rovinu, my jsme neviditelní pro okolí. Abychom našli nějakou sílu, jak toto změnit, musíme být schopni také jednat s někým, kdo je někde v zahraničí, ale to můžeme pouze pomocí nějakých struktur, které nemáme. Protože stát už nám nepatří. My už jsme pouze obyvatelé na území, které nespravujeme. Ale můžeme vytvořit různé organizace, což děláme, ale oni jsou drobné, hádají se mezi sebou. To bych jim nezazlíval, protože samozřejmě je tisíc lidí, tisíc názorů. Ale my bychom měli být schopni vytvořit nějakou strukturu, která je schopná do zahraničí se tvářit jako zástupce aspoň části obyvatelstva. Řeknu vám upřímně, mnohé zahraniční země na to čekají, aby mohli mluvit s někým opozičním tady, ale oni nemají s kým. Protože my si jdeme vždycky jenom popovídat, zanadáváme, ale my nemáme žádnou organizaci, kterou by mohl jakýkoliv libovolný stát, a nebudu teď záměrně jmenovat, který by mohl kontaktovat. To znamená, že nám není jak pomoct, protože když nám někdo nabídne pomocnou ruku, my ji nechytáme. My na to nemáme žádnou strukturu. Já sám jsem se v podstatě, řekl to na rovinu, nechal ukecat, abych vstoupil do jedné z menších stran před několika lety. Ne z toho titulu, že by to byla vidina někam se dostat. Je to hodně práce navíc, ztráta peněz určitě nevyhraju v nějakých volbách, ale je to instituce, která umožňuje komunikovat s někým. Já vám doporučuji, vyhledávejte možnosti, jak se organizovat v nějakých organizacích. Dobře se dívejte, jak které fungují. A přesto můžete potom dosáhnout dál. To znamená, pokud my obdivujeme, že Maďarsko je schopno se postavit různým nesmyslným nařízením Evropské unie,
že přibývají některé další státy, které jsou schopny se tomu postavit, že mimo Evropskou unii jsou země, které se staví proti takovým třeba té Istanbulské úmluvě a dalším nějak mezinárodním úmluvám, které opravdu poškozují společnost. Tak tyto země, které prostě se tomu staví, můžou nás kontaktovat jenom tehdy, pokud my vytvoříme nějakou organizaci. Oni nekontaktují tam toho pána nebo tam tu paní. Ale ve chvíli, když tady bude nějaká organizace, která má charakter celonárodní organizace, tak už nás můžou kontaktovat a my můžeme fungovat, neříkám jako stát, ale zaučit využívat různých sil i ze zahraničí. To je to, co bychom měli dělat. Protože pokud budeme pouze se utápět ve svých emocích, tak vlastně se na náš účet budou bavit ti mocní, protože oni se nám budou smát, že nás tady, nevím kolik, 60, někde nás bude 100. Všimněte si, oni se smějí, i když je na Václaváku 70 tisíc lidí, tak se smějou. Čili je potřeba vytvořit nějakou strukturu, která nejenom, že ty lidi někam pozve, naučí je nadávat, ale je potřeba umět kontaktovat zahraničí. Přemýšlejte o tom a nezůstaňte jenom na tom, že přijdete na nějakou akci. Ale vyhledávejte organizace, které kolem vás fungují, dívejte se, jak fungují, zapojte se do nich, protože když se do nich zapojíte, tak to budete vy, kdo je bude formovat. Budete to vy, kdo bude určovat, kam se pohybují. Ne, že někdo vám to bude diktovat. Toto musí ale najít každý sám v sobě. Toto za vás nikdo neudělá. A toto může udělat každý, kdo je aspoň tak zdravý, že ještě ustojí na nohách. Takže toto dělejme. Já se nebudu teďka rozebírat dalšími tématy, o kterých už tady byla řeč, protože bych se jenom opakoval po těch mých předřečnících. Já sám jsem členem strany Moravané, chápu, že třeba někoho to neosloví, ale je to určitý nástroj, jak se bavit s druhými organizacemi a jak dosáhnout třeba i na nějakou mediální publicitu a na nějaké kontakty zahraničí. Můžete najít jinou organizaci. Jsou tady na Moravě další organizace, Spolek Svobodná Morava, Morava 1918 a různé další. Zkuste se na ně kontaktovat, pobavte se s nimi, vyhledávejte jejich akce, jezděte tam a zkuste se zapojit do jejich činnosti. Pomoct. Pokud se jenom budeme scházet, bohužel jenom se rozejdeme a budeme čekat na to, co se potom stane. Naše děti vyrůstají v prostředí mediální masáže. Oni budou takové, jaká je ta propaganda. Přiznejme si, že i my jsme takoví, jaká byla zas propaganda, když jsme byli my mladí. My se tady pohoršujeme nad tím, že nevím už kolik je to týdnu, že v Brně v nějakém divadle vystoupil nějaký travestita a přečítal tam dětem. Ale my jsme už vyrůstali v době, kdy do škol mohla přijít učitelka ostříhaná na ježka s fialovýma vlasama v riflích, která vypadala jako chlap a učit děti. Protože před 50 lety už nevadilo, že přišel ženský travestita do školy. A nikdo to tehdy, řešilo se to, lidem to vadilo. Ale prostě taky se to ututlalo, že to je v rámci rovnoprávnosti, můžeme a tak dál. A my se dnes divíme, že se to přelilo pouze do mužské podoby. Pokud budeme prostě jenom mlčet, neumíme zajít do organizací a postavit se tomu, tak to půjde dál. A buďte si jistí, že jestliže dneska děti přestávají mít jasno v tom, jakou mají sexuální orientaci, tak za 30 let nemusí mít jasno ani v tom, k jakému živočišnému druhu patří. A neříkám jako, to, jako vtip, to je realita. K dnešním elitám mezi 20 letými patří ti, kteří mají jasno ve své sexuální identitě. A to je tragédie. Za 30 let můžeme být posunuti k něčemu horšímu. Takže já vám doporučuji, najděte si své organizace, formujte je, nevstupujte tam pasivně, dám příspěvek, však on to někdo udělá. Ne, za ten váš příspěvek to bude dělat podle svého. Vy musíte v těch organizacích být aktivní a musíte je formovat, svůj názor tam protlačovat a tam fungovat. Těch organizací je dost, najděte si nějakou a toto dělejte. Žádný jiný návod nemám a nic jiného doporučit nemůžu. Děkuji za pozornost.